Ahoj, já jsem Matouš a vítám vás u nového dílu podcastu Travel Bible. Zpovídám v něm české a slovenské cestovatele, aby se podělili o svoje zážitky, zkušenosti i praktické tipy. Podcast původně vznikl jenom jako malý experiment a projekt pro zábavu. Chtěl jsem si vyzkoušet práci v rádiu a protože ve spojení s dlouhodobým cestováním to úplně nešlo, založil jsem si vlastní. Tak pojďme v experimentování pokračovat. Na březnovém festivalu kolem světa jsem se totiž potkal s kamarádkou a nomádkou Lindou Nezhybovou a i ona mluvila o tom, že by si chtěla vyzkoušet práci v rádiu. V dalších pár dílech se tak bude hostů ptát ona a já si dám menší pauzu. V tom dnešním jsme se ptali ještě oba, aby Linda stihla pochytit co a jak. A s kým jsme si povídali? Hned po její přednášce, taky na festivalu kolem světa, jsem v zákulisí pozval do podcastu Moniku Benešovou, která prošla jeden z nejnáročnějších treků světa. Pacific Crest Trail po hřebenech na západním pobřeží Spojených států. V rozhovoru se tak dozvíte, jak Monču změnilo přes 4000 km pěší tury, proč vůbec vyrazila a proč byste měli vyrazit i vy. Aby vám neutekly další díly, přihlašte si odběr na Apple Podcast, Pocketcast, Overcast nebo kdekoliv, kde posloucháte svoje podcasty a budeme rádi, když nám tam necháte krátké hodnocení. Všechny zmiňované odkazy a pár fotek najdete stejně jako všechny ostatní díly podcastu Travel Bible na travelbible.cz/podcast a pojďme na to. Čau Mončo, vítej v podcastu Travel Bible a my tady dneska jsme na tebe dva. Jsem tady s Lindou Nezhybovou, která už byla hostem podcastu kdysi, ale dneska sedí na druhé straně a budeme se ptát spolu. Lindo, pojď jenom říct, jak to vzniklo, prosím tě, posluchačům. Ahoj všem, vzniklo to na festivalu březnovým kolem světa, když jsem se Matoušovi svěřila, že jsem si jako malá natáčela šmoulí rádio a hrozně mě to bavilo a dala jsem si takovou misi, že bych chtěla si plnit svoje dětské sny a jeden z mých dětských snů bylo zkusit natočit podcast nebo nějaký rádio a tak jsem se Matoušovi trochu vnutila do jejich super Travel Bible podcastu, takže proto jsem tady dneska s ním a doufám, že to moc neskazím. Ne, to není moc to skazit, já tě ještě zachráním. Díky. Tak a my jsme se vlastně s Mončou potkali na festivalu kolem světa. Je to tak? Je to tak. A mě úplně na začátek teďko zajímá, jak se cítila na konci cesty, kterou si šla a o které jsi mluvila na festivalu kolem světa a o které budeme mluvit i dneska. Byla to Pacific Crest Trail. Já když jsem došla do toho cíle, tak jsem cítila, že jsem necítila vlastně vůbec nic. Já jsem tak nějak stála v tom cíli a vítali mi tam lidi, kteří to třeba nedošli nebo kteří si našli jiný priority a čekali tam na mě a já jsem tam došla a v té chvíli mi jako vůbec nedocházelo, že je to konec, že vlastně jdu do postele, že prostě po 5 měsících budu mít každý den sprchu a budu ležet v posteli a potom vlastně takový ty pocity, emoce přišly asi až když jsem opravdu se zastavila, zpomalila, zašla jsem se na ten oběd, normální jídlo, dala jsem si to kafe, tak jsem cítila vlastně, že sice jsem něco ušla, ale že teprve ty zkušenosti, které já jsem na tom trailu získala, tak teprve teď začíná cesta, abych je tak nějak převedla do toho jako v uvozovkách normálního života. A daří se ti to přivádět? Já si myslím, že docela i jo. A shodou náhodou, já jsem byla teď u lékařů, protože musím chodit na kontroly a ti mi řekli, že vlastně můj zdravotní stav je stejný, jak jsem se vrátila, protože ty moje alergie slavný, tak už jsou lepší a vlastně pořád si to držím. Takže myslím si, že se mi to daří. Samozřejmě ten zhon, co je kolem mě, tak nějakým způsobem jako působí, ale myslím si, že tomu odolávám. Já myslím, že se ještě jako dostaneme k věcem, který jsme teďko zmínili, ale jsme vlastně vůbec neřekli, kdo seš a jak ses dostala k tomu, že jsi vyrazila do Ameriky. Můžeš se tady jenom nějak krátce představit a říct, co tě tam přivedlo? Tak já jsem původem Moravanda z Vysočiny. Vlastně úplně původem jsem ze Slovenska, takže jsem tak jako všeho chuť. A vystudovala jsem žurnalistiku, takže jsem velký novinář, si myslím, jsem si myslela teda. A pracovala jsem v médiích, chtěla jsem vystudovat doktorskou žurnalistiku a je to asi 6 let, co pacifickou hřebenovku zvládli Češi první. A já jsem si říkala, ty vado, jako jednou, no. Jenomže sama sebe jsem se pořád jako omlouvala, že mám
práci, že mám školu, že prostě nemůžu si splnit ten svůj sen. A to jako výmluvy, protože vím, že spousta lidí jako nemůže třeba na půl roku se jít projít, protože má třeba hypotéku nebo mají rodinu, jenomže u mě to byly výmluvy typu jako přijdu o léto a grilovačky, že jo. Takže pak jednou jsem řekla dost, souviselo to vlastně hodně se zdravím a řekla jsem, že ne, že to projdu, ale že to prostě zkusím, že ta výhra moje bude, pokud si ty věci zařídím, protože já samozřejmě anglicky umím, ale jsem si myslela, že umím, neumím, neuměla jsem. A že pokud si ty věci vyřídím a pokud se vůbec jako dostanu k tomu trailu, že uvidím tu první značku, tak to bude výhra, protože já se ještě budem lítat samozřejmě, do toho se ztratím všude, kam přijdu, ztratím všechno, takže když se vlastně dostanu celá v kuse na ten trail, tak to bude výhra. Kdybys měla nějak stručně představit, co to je za, vlastně za trail, protože to možná všichni neznají. Ta pacifická hřebenovka je to pěší trasa, která začíná v Mexiku na mexických hranicích a končí v Kanadě, jde se přes tři státy, Kalifornie, Oregon a Washington a jo, měří 4000 skoro 300 kilometrů, což je asi důležitá věc. Jak název napovídá, tak se jde po hřebenech, což bylo pro mě naprosto jako překvapením. Jsem lezla do prvního kopce 3000 v poušti. A převýšení, které hajkři tam jako nastoupají za celou trasu, tak je přes 150 000 metrů, což je, myslím, 16x Everest se vyleze a jde se tam nejvíc na Mount Whitney, což je přes 4500 metrů. Jinak se jde pouští, jde se horama, čekají tam na toho člověka jako všechny druhy počasí. A je to divočina, takže když člověk chce do civilizace, tak se musí najít cestu z hor, nebo ty cesty z hor už samozřejmě existují, dojít na silnici a dostopovat. Takže vlastně asi jak to můžu nejvíc přiblížit, že o trailu byl natočený film Divočina. To hodně lidí asi zná. Šla si už něco předtím, aspoň jako, nevím, v Tatrách, nebo nějaký takový jako delší trek trochu. Tak já jsem chodila na houby na Vysočině, od malička. Dobrá průprava. Takže v lesech jsem měla moc zkušeností samozřejmě. A jinak půl roku předtím jsem šla Camino de Santiago, šla jsem svatojakubskou cestu ve Španělsku. Měsíc jsem jí šla sama. Došla jsem. To si to teda výrazně znásobila, tu délku trasy po tom Camínu. No, to jo, ale takový to Camino, bylo asi takový to první, kdy já jsem si tam řekla, že to aspoň zkusím, to PCT, že mě vlastně baví hrozně chodit. A že to bylo vlastně poprvé od to, takové diagnózy, kdy já jsem byla daleko od podpory přátel a rodiny, kdy jsem tam opravdu musela bojovat sama se sebou a tam jsem si řekla, že to aspoň chci zkusit. Takže to Camino bylo pro mě přelom jako ve více směrech. Máš něco, Linda? No už bych se chtěla zeptat konkrétně. Sklidně ptej. Mě zajímá, jak ses na to připravovala, protože přeci jenom je rozdíl jít 250 kilometrů do Santiago a potom jít 5 měsíců si šla tu trasu. 5 měsíců a 6 dní. A 6 měsíců by byla krátká doba. No. Protože normálně to chodí lidi mnohem víc, ne, než 5 měsíců. Jaká je taková, máš povědomí? Mám představu, že ten pán, který to šel v běžeckých botách, což já jsem šla taky, tak nevím, kde je chyba, ale on to šel 2 měsíce. Já jsem to šla 5, tak nevím, ale on to běžel. Takže dá se to asi zajít a zaběhnout mnohem méně, než jsem to šla já. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří to jdou třeba i půl roku, jsou lidi, kteří to stihnou za 4 měsíce. Takže já si myslím, že jsem byla střed, že jsem nešla ani rychle, ale ani pomalu. A jak jsem se na to připravovala, tak já jsem už před tím kamínem, ty zdravotní problémy tam byly takový, že jsem úplně takovou tu fyzickou tvrdou přípravu prostě nemohla mít. Že bych prostě někde běhala, nevím, nějaký dlouhý štreky, to ne. Takže jsem se spíš třeba snažila chodit s batohem. Snažila jsem se i popobíhat trochu s batohem plným písku, protože to mi doporučil kamarád trenér. Takže někdo trénoval? On je, ne, že trénoval, no, on je trenér a říká, hele, jestli chceš aspoň nějakou kondičku s tím svým zdravím, tak prostě vem si batoh plný písku a trošku popobíhej. No tak jsem běhala prostě na holubku u nás jako do kopce domů. Jinak jsem se snažila třeba běhat, trošičku plavat,
na těch bruslích, chodit na houby, jak už jsem zmiňovala, ale že bych vyloženě nějak jako fyzicky dřela, to ne. A to pak vlastně způsobilo i to, že já na začátku na tom trailu byla jako nejslabší. Že opravdu tam byly takový ty hajkeři a horolezci a nevím kdo si, co si, kteří chodili 30 km denně a já se za nima bylhala sotva 15, že jo. Takže jsem tam musela jako psychicky a hlavně fyzicky zesílit, ale stejně si myslím, nebo to vím a tvrdím to, že vlastně trail není jenom o fyzičce, je to hlavně o hlavě. Bože, tak jsem se připravovala. Takže jak jsi připravovala v hlavě, dá se na to vůbec nějak připravit? No, já jsem se snažila tak nějak připravit sama sebe na to, že tam budu sama, jako naučit se být sama ze sebou, což je hrozně důležitý pro trail, protože na začátku tam člověk potkává lidi, ale pak už ne, protože ty lidi končí. A co moc lidí neví, já to teda na sebe prásknu, tak já jsem se ne, že úplně na to připravovala, ale byla jsem ve tmě týden zavřená, terapie tmů se to jmenuje, a tam jsem se naučila být sama ze sebou a myslím si, že tohle to mě na trailu kolikrát takové vytáhlo. Hodně mi to vytrhlo transpaty, bych řekla. Jo, to věřím. Jsem ve tmě byl taky týden a vřele doporučuji. Úplně každému, nejen jako přípravu. A vydrželi jste to? Já jsem teda nebyla ve tmě, ale právě znám spoustu příběhů, že to lidi nedali, že to třeba po jednom dní ukončili, tak... No, po jednom dní nic moc nepoznáš, to je to tak jako celý den spíš. Tak, první dva dny bych řekla, že člověk spí první dva dny. A ten třetí den se začnou, nebo ten čtvrtý, záleží, že jo, u koho, tak se začnou dít věci a tam si myslím, že hlavně lidi končí teda upřímně, jako jak se vyspí. Takže mě to otevřelo oči úplně paradoxně v různých jako směrech a tam si myslím, že ta psychická příprava si udělala hodně tam. Ale ještě pojďme se dostat k tomu zajímu zdraví, protože to jsme nějak jako zamluvili a přitom je to, nebo aspoň jsem to pochopil z přednášky, kterou jsi měla na kolem světa, docela důležitý téma. A ty tady jako zmiňuješ něco o tvoje zdraví, pojď trochu říct, jako o co šlo. No já jsem vždycky byla, řeknu to tak, jako hrozný lempl, abych řekla na svou životosprávu, že jsem tak nějak, byla jsem novinářka, že jo, tak jsem se ráno najedla a pak jsem celý den prostě byla v práci, nakládala jsem si toho mnohem víc, než jsem jako vůbec jako musela a jedla jsem třeba až pozdě večer. Tím pádem jako moje tělo, moje střeva a moje celková kondice dostávalo strašně jako zabrat a dávalo mi to tělo signály, jasně, že jo, každý mu dává signály, ale já jsem byla takový mezek, nebo jsem mezek, ale to tělo jsem prostě neposlouchala. Ta střeva to hrozně dlouho jako vydržela, pár let, jenomže pak, když už teda se něco stane s těma střevama, tak to obzvláště střeva dokážou pěkně omlátit o hlavu. No a mě to omlátilo jako způsobem, že jsem dostávala jako střevní problémy, ale střevní problém je takový, že jsem chodila na toaletu třeba 30x, 40x denně. Což jako s tímhle fungovat, jako chodit do práce, chodit jako do školy, obzvlášť když jste v Praze a cesta třeba trvá půl hodiny někam v metru. A to není jako, říkám to otevřeně, to není jako to, že člověk by na ten záchod jako doběh, kdyby třeba vydržel 5 minut, já vydržela 5 vteřin a s tímhle jako je to metru, tak je dost velký problém. A já jsem pak jako jezdila do práce fakt jako na 2, na 3 imodiích, asi se to říká, prostě jsem brala imodium, což je hrozně velký jako zátěž, hrozně velká zátěž pro organismus. No a tak... Ta diagnostika těch jako problémů střev prostě vůbec není navíc jednoduchá, že jo? Ono s těma střevama může být prostě cokoliv, od rakoviny po korona. A já jsem fakt jako měla ty vyšetření, tu kolonoskopii a další veselý, což úplně nejsou vyšetření, které by člověk chtěl jako prodělat běžně, že jo? Nebo každý den. A myslím si, že rok trvalo, než jsem byla diagnostikovaná s čím jsem byla. Nakonec jsme zjistili celiakii, alergie na mlíko a na soju. Což jako, když člověku tohle to řeknou, tak jako, když v těch potravinách není mlíko, tak tam je lepek. A když tam není ani jedno, tak je to nahrazený sojou. Takže já jsem musela fakt jako hledat potraviny, abych jako vůbec něco jako mohla jíst. A sice se to zlepšilo, ale já už jsem byla jako pak narušená dost psychicky. Protože ono pokaždý, když jako jdete ven s tímhle strachem mít, tak jako zákonitě se to musí podepsat na psychice. Takže já jsem se pak jako začala, protože už imodium přestalo samozřejmě působit, tak jsem začala bát jako jít mezi lidi ven. Což jenom třeba jako chůze po ulici,
tady v Praze, když jako nemáte někde poblíž toalety, o kterých víte, tak je dost jako psychicky náročná. Takže asi tyhle ty zdravotní problémy vedly k tomu, že jsem si řekla tomu jako svýmu životnímu stylu jako dost. A věřila jsem tomu, že když změním jako svůj životní styl a změním hlavně psychiku, já jsem věřila tomu, že to mám psychosomatický, že prostě je to v hlavě ta moje nemoc. Což se teda potvrdilo a začala jsem věřit té cestě, že když jako vypadnu z takového toho ruchu a stresu a takového toho nerváctví, protože já jsem byla hrozný nervák, já jsem se po ten stres dokázala dostat úplně sama a zbytečně hlavně. A když z toho tak nějak odejdu, tak že to prostě té psychice prospěje a že možná ne, že se uzdravím, ale že se to aspoň trochu něco zlepší, protože já jsem nemohla jít skoro vůbec nic, já jsem zhubla 15 nebo 20 kilo a s tím jsem se vlastně vydávala na trail, což jako já jsem těch 20 kilo zase jako nahradila, protože jsem měla 25 kilový baťoch. Takže baťoch vážil víc než ty potom skoro? No to ne zase, ale jako byl těžký, protože jsem tam nesla jako jídlo, který fakt bylo těžší, což je další věc, že já jsem na ten trail vlastně nastupovala s tím, že musím jít jako nést jiný a těžší potraviny než ostatní, kteří třeba jedli nějaký instantní nudle, což já jsem v žádném případě nemohla. Co jste teda jedla? Brambory jsem tohla. Jedno z nejméně praktických jídel asi, který existuje. No jo, no, ale já jsem... Takže rýži? No jo, člověk je hrozně přejedený, ty rýži. Já jsem v začátku jako jedla rýži, ale prostě... A já jsem jako rok a půl strávil v Ázii, mě to povídej, ale... Jo, mě už to lezlo ušima, ta rýže, prostě na rovinu. Takže to vlastně bylo, že já jsem, ještě když máte střevní problémy jako v poušti, kde se začíná a já ten první měsíc fakt měla ty zdravotní problémy takový, že jsem chodila opravdu stahovat gati třeba 20x, 30x za den, pořád. Takže jako být tam bez vody, to je taky docela libovka a hlavně ten první měsíc, ten je v poušti, kdy ty teploty přes den jsou třeba 50-60. A tam jsem opravdu musela tahat mnohem víc litrů vody než ostatní kvůli hygieně za prvý a za druhý a člověk je dehydratovaný z těch průjmů i zvracení. A ten první měsíc byl pro mě náročný i psychicky, protože já jsem jako, když vám je pořád špatně a jako neustává to, tak najednou ta víra se trochu jako otáčí, jako dělám to správně, je opravdu to mi to pomůže, začala jsem trošku pochybovat, takže ten první měsíc byl hrozně náročný. Co ti teda pomohlo to překonat, protože jako to je, stačí jít někde ve vedru jen tak vlastně, že jako jdeš bez baťohu, že jdeš na procházku někam a už tak je těžký pokračovat a ty jsi vlastně si táhla baťoh, měla se zdravotní problémy a věděla si, že je před tebou stále nějakých více jak 4000 kilometrů. No to byla docela pecka, no to... To tam mě hnalo spíš pomyšlení, že jsem se vždycky tak nějak jako zkusila vrátit domů, aspoň v myšlenkách, jak by to vypadalo, kdybych ten trail vzdala. Že bych se vrátila domů a ty problémy by byly stejný. A že bych možná k tomu ještě přidala takový to psychický, že jsem to prostě vzdala a že jsem to prostě neskusila. Takže vždycky jsem se myšlenkama přenesla vlastně do té doby před trail a věděla jsem, že prostě musím jít dál, nebo že to musím zkusit, nebo že prostě ještě není ten můj čas jít domů. Takže ty jsi věřila naplno, že tě ta cesta může nějak uzdravit? Já bych úplně neřekla uzdravit, ale že mi může nějakým způsobem pomoct, ať už fyzicky nebo psychicky. A nakonec se vlastně povedlo oboje. Protože já jsem od té cesty ani neočekávala, já jsem jenom tak hrozně věřila, že jakkoliv mi to změní život, že prostě jsem tam musela odjet. A já jsem to hlavně cítila, já jsem i před trailem jsem si řekla, hele, kdyby třeba nevyšlo vízum na první pokus, tak třeba by mi něco dávalo znamení, že nemám odjet. Nebo něco by bylo špatně, ale všechno vyšlo na první pokus. A tak jsem si řekla, hele, i strašně jsem se jasně, že jsem se bála naše rodiče nebo moje rodiče, protože jsem jedináček, ty byly z toho zelení, že jo. My jsou zelení země do dneska, teda mimochodem, ale věřila jsem tomu, že když jako takhle všechno vyjde, takže prostě tam mám jet a aspoň to zkusit. Takže ty jsi už zmínila teďka, že málem si nedostala vízum, tak obnáší to hodně byrokracie jít takový trek? Hrozný, já nesnáším byrokracie, já nesnáším papírování, u toho nevydržím.
Takže tohle to bylo něco pro mě. To, začínalo to samozřejmě vízem, letenkama, potom povolení při, nebo pro přestup Amerika, Kanada, potom povolení být v Kanadě a samozřejmě jsem zapomněla tedy na to nejdůležitější permit vůbec, aby člověk mohl nastoupit na ten trail, protože musí mít povolení, aby mohl startovat z mexických hranic, protože vlastně po filmu Divočina je takový boom, bych řekla, že hodně lidí to chce jít a oni to musí nějak limitovat ty lidi, aby je měli i trochu pod kontrolou, takže každý den startuje 50 lidí. Musíš nějak něco jako prokazovat, že seš ten správný člověk, který to má jít? Člověk, který to jde, celou cestu, tak se musí prokazovat nebo má u sebe celou dobu permit vytištěný právě od organizace, což je takový povolení. Já jsem spíš myslel, jako, než ho dostaneš, jestli musíš dokazovat, nevím, jestli jsi motivaci. Jako zdravotní stav možná, nebo jestli máš dost peněz třeba, že často musíš prokazovat, jestli máš dost peněz. U té organizace ne, tam to funguje online, že vlastně člověk si tam vybere den, kdy chce startovat, vyplní tam prostě údaje, ale že by tam vloženě poslal nějaký motivační dopisy nebo něco, možná tam pár slov něco napíše, ale není to, že by tam člověk se prokazoval třeba kolik má peněz, což se pak děje v Americe při kontrolách. Takže jo, tady úplně ne. Ok. Když jsme u těch peněz, tak by mě zajímalo, kolik si člověk má našetřit na takovou cestu. No ono hodně záleží, jak ten člověk ten trail pojme. Byly tam třeba hajkři, kteří kdykoliv přišli do města, tak si platili hotely a spali tam a jedli třeba v restauracích. Já jsem to dělala tak, že když už jsem chtěla být out jako venku, tak jsem spala vždycky venku. Takže jsem si třeba buď zaplatila kemp, nebo jsem spala v křoví. Takže ten trail mi jako nevyšel zas tak až draho. A já jsem hodně třeba i pak nakupovala v obchodech, než bych se úplně stravovala v restauracích. Takže mi třeba půl roku skoro ten pobyt v Americe vyšel asi na nějakých 80 tisíc se vším. Což není tak hrozný. To vůbec ne. To je jako pobyt v Praze vyjde na 40, to jsem na jednom místě, že? No, takže, ale říkám... Na měsíc, tak 40 na měsíc. Dva měsíce v Praze stačí nebýt. Ta jedna, a spát ve křoví. Spát ve křoví, no. Takže záleží, jak ten člověk ten trail prostě pojme. Já jsem ho pojmila tak, že ne, že úplně low cost, ale jako nepotřebovala jsem asi rozhazovat vyloženě třeba za hotely, protože ty jsou tam fakt jako hrozně drahý v Americe. Hmm. Takže jsem kolikrát, když mě lidi pozvali domů, tak jsem spala na jejich zahradě. No, já jsem slyšela tam na cestě kolem světa, že jsi tam měla takovou love story s kovbojem, tak kdybys mohla říct i nám do podcastu, jak to bylo, protože to je docela vtipná historka. No, úplně nevím, kterýho kovboje jako myslíš, popravdě. Nevím, jsi tam chtěla vzít, nebo jich bylo víc, no? No to by tam byli všichni, no, ale... Takže jsi chtěla provdat za kovboje. No, jako, no, to dost. Já jsem vlastně šla na tom trailu po cestě a tam přijížděl kovboj, z čehož já byla úplně unešená, že ho, protože měl klobouk a ježiš, ten to laso a psa měl, koně měl. Takže jsem si vlastně tam nejen zavolala, že se ho chci vzít. A vůbec mě nedošlo, že to řvu na hlase, že by mě třeba, nedej bože, mohl slyšet. Pán mě slyšel, vrátil se a řekl teda, že mě zve na ranč, na svůj, na což já jsem to samozřejmě přijala, to pozvání. A hlavně já už jsem byla v horách a Luca mi tlačil čas, takže já jsem fakt nechtěla tam mít dny volna. Zdržela jsem se tam 5 dní. Takže to jsem docela šla přes čáru, ale vlastně tam mě naučili spoustu věcí, ale neprobdala jsem se, no, to mě. Ale zase jsem ho pozvala k nám a teďka říkal, že začne stavit ranč pro něj. Takže pak si tě vezme, jako ukáže, že máš taky ranč. Jako. No, abych nějak věnoval, tak teďka říkal. A hlavně, když jsem mu říkal, že se budu vdávat, teda, že se chci vdávat za kouboje, tak teďka mi na Skypeu řekl, že mu propad pas, že nemůžu. Že vlastně až to bohužel jsem tak nic nepraskla teda jako průchodem. Ne. Když jsme ještě u těch historií, když tam jako měla spoustu zajímavých věcí, třeba ještě jako vlastně první věc, co jsi tam říkala, byla někde z pouště, jak si chtěla jít do křoví a nakonec nešla. To byla naprosto geniální historka. S tím medvědem, ne? To bylo... U mexických hranic ještě. Jo, jak tam, jo, no, to jsem chtěla jít na to letu na svoji oblíbenou a vlastně já už jsem tam od hranic, mý ty hranice jsou hrozně hlídaný. Prostě, no.
Takže byli tam rangeři, lítali tam helikoptéry, já jsem furt slyšela nějaký rádiový hlasy z křoví, říkám, teo, co to je, že jo, to se mi určitě zdá, už mám halucinace, že jo, je vedro, se mi něco zdá, nebo jsem snědla nějaký houbičky, nebo já nevím co. A říkám, tak potřebuji, že jo, na tohle, to, co mám dělat, že jo, tak musím jít. No úplně ze srandy prostě jsem se tak nějak tomu křoví omluvila, že na ně vystrčím zadek, že jo, a to křoví mi odpovědělo, že je to v pohodě. Takže pravděpodobně v tom křoví někdo byl, ale doufám, že to, co viděl, ho nepoznamenalo do konce života. Dobré, no. A co pro tebe byl nějaký nejnáročnější moment? Pro mě byl asi náročný každý den, protože každý den já jsem tam měla krizovku. Každý den jsem si říkala, tyjo, proč lezu do tohohle kopce? Když já mám ještě jako vyloženě hodný kamarády, kteří, když jsem byla v civilizaci, mi posílali právě fotky z grilovaček, že jo, samozřejmě. Takže ta krizovka tam byla každý den, ale úplně asi takový ten nejhorší moment, který mě asi ale zároveň úplně nejvíc posunul, bych řekla, že když jsem tam měla tu sněhovou bouřku, kdy já jsem tam byla sama, že jo, a pak jsem se tam ještě natloukla dost. Že jsem tam spadla, jsem tam prostě regulárně uklouzla, spadla jsem tam, ne že ze skály, ale skutálila jsem se docela špatně prostě a docela tekla krev a byla zima a pořád sněžilo a já měla jako fakt mokrý vybavení, který mě prostě neuschlo. A večer jsem do toho lehla a teplota byla minus 25 v noci. Takže když bylo mokrý vybavení, tak já jsem omrzla. Jako fakt ty omrzliny, ne že by byly nějaký vážný, že bych zčernala, že by mi omrzly tváře, ale bolely. Jako bolely hodně, bolely dlouho, bolely ještě měsíc nebo dva. A já jsem byla mimo civilizaci a navíc jsem byla fakt sama. Neviděla jsem trail, takže jsem se fakt musela řídit ještě jako navigací v mobilu. Tím pádem se mi vybil a nebyl signál. Takže já jsem si nemohla zavolat ani pomoc. Takže tam jsem musela na sebe psychicky jako dost šlápnout, abych jako šla dál, no, protože já jsem věděla, že kdybych se zastavila, kolem byly fakt vlci, byly tam pumy, byly tam medvědi, prostě tam byly. A já vím, že kdybych se zastavila, tak ty zvířata to prostě vycejtí, že člověk je prostě bez sil a navíc já neměla jídlo na to, abych jako se zastavila. Takže tam jsem věděla, že když se zastavím, tak je prostě konec, protože jsem byla v horách, kam by se záchranáři nevím, jako jak dostávali. Takže tady ten moment, na ten vzpomínám asi hodně, ne asi, ale určitě hodně a tam mi bylo hodně blbě, teď jo, na to vzpomínám, že mi to asi nejvíc, jako, nejvíc posunulo a nejvíc tak nějak jako, tam jsem vyrostla. Ne teda do výšky, protože měřím skoro 180, ale jako hodně psychicky. No. No a co ti tedy ta konkrétní situace, jako co ti pomohlo to překonat? Protože to není podle mě samozřejmost, jako jít dál a přes tady všechny ty strasti pokračovat. Mě asi vždycky pomohlo, když jsem se fakt jako vzpomněla na to dobu před trailem, jak jsem se cítila, jak jsem byla fakt jako na dně, na svém dně. Já vím, že samozřejmě lidi prožívají mnohem horší situace, ale na tom svém dně, kdy jsem byla, tak jo, jsem si vždycky vzpomněla, jak jsem se cítila, už jsem se do toho nechtěla jako vrátit a prostě jsem cítila, že není ten správný čas na to se ještě vrátit domů. Že ještě prostě mám jít dál a v těch nejkrizovějších situacích, kdy jsem fakt jako, umírá tam hodně lidí na trailu, nebo hodně, prostě umírají tam lidé bohužel, tak tam mě asi hnali rodiče, protože já jsem jedináček a vím, jak mě hrozně držela celá rodina palce, tak tam jsem myslela jako hodně na ně, abych jako šla dál, že tady prostě nemůžu nechat. Vím, že to zní tak jako, jak to zní, ale prostě myslela jsem dost na ně, no, v té chvíli. Jo, mě to asi dává smysl. Hlavně zase neměla na výběr v té situaci, ne? Prostě musela jít dál, tam asi nebyla jiná si tu možnost, jak to vyřešit, ne? Pokud člověk chtěl přežít, tak musel jít dál, no. Tam jako člověk, tam třeba nebyla prostě cesta z těch hor, kdyby se člověk dostal do tepla. Jo, prostě tam nebyla. Jo, nebyli tam ani záchranáři, prostě tam nebyli. Jo, takže člověk, pokud fakt se chtěl zachránit, tak musel jít dál. Byly tam ty chvíle, určitě jsem je neprožila, jenom já vím tam spoustu příběhů, kdy lidi chytla další sněhová bouřka a ještě ztratili brýle, já nevím co, takže tam museli taky prostě bojovat dost. Jo. Jsem teď mimochodem zjistil, že i v režimu letadlo nějakým záhadným způsobem na můj telefon chodí SMSky. Se tady omlouvám za vyrušení. Ale vzpomeneš si na nějakého člověka, který ti buď hodně pomohl, anebo se třeba od něj něco naučila?
To byl ten Rostěl, se kterým jsem já začínala, tak ten mě na trail, dejme tomu, jako uvedl, bych řekla, že jsem se od něj hodně... Což byl jako kamarád tady z Čech, nebo jste se potkali nějak, že byl to Čech? Jo, ale byl to Čech. Potkali jste se nějak jako díky tomu trailu, nebo jste se znali už předtím? Byl to Čech, který ale žije na Islandu a my máme takovou stránku, kde vlastně, já nevím, jestli jsem něco okomentovala nebo jsem něco viděla ohledně právě trailu a on právě psal, protože já prostě už to zkoušel jít rok předem nebo rok předtím a tak jsme se nějak jako dali do řeči, že on mi hodně radil a pak se teda rozhodl, že to chce jít znovu a takže jsme spolu jako začínali a on mi hodně jako pomohl, poradil, ale samozřejmě nebyl jediný těch lidí, na který já vzpomínám, je prostě strašná spousta a každý z nich mě posunul určitým způsobem dál a pomohl mi strašně na tom trailu. Takže ať už to byli lidi, kteří fakt pak třeba skončili, nebo na mě pak čekali v cíli, nebo už vlastně za mnou i do Čech přijeli. Takže kdyby to chtěl někdo jít, tak existuje nějaká stránka nebo nějaká facebooková skupina, kde může najít člověk parťáka? Jo, určitě jo, existuje, ta stránka je česky, protože samozřejmě existuje stránka anglicky, kde vlastně jsou takový PCT class, každý rok se tvoří nový, tam ty lidi si dávají třeba nějaký rady, jak to třeba vypadá se sněhem v horách, jestli to bude rekordní rok nebo co a jak, ale to v angličtině, ale existuje právě stránka už i v češtině, kde právě ty lidi si třeba radí, jaký vybavení koupit a i mě píše hodně lidí, jestli bych jim poradila, že chtějí jít, takže... Na co se ptají nejčastěji? Teď to tady můžeš poradit hromadně a pak jenom odkázat, ale to si poslední. No a asi na to, na co jsem se ptala, jestli je to vůbec jako fyzicky a psychicky možný. Ano. Je. A potom hodně na vybavení. Hodně na vybavení a právě na tu byrokracii. On člověk, který se o to ne, že nezajímá, ale prostě ty věci je lepší, když člověku ten druhý prostě poradí. On vlastně už Kuba Čech napsal knížku o tom, protože to šel 2016, takže tam je hodně praktických rád. Vlastně psal i blog, takže tam lidi můžou najít spoustu praktických rád, anebo se nás pak jako ptají. Takže... Co by si vzala za vybavení, kdybys to šla znova dneska? Krom toho, že bys netáhla 25 kilo? Asi bych si nebrala make-up. Asi bych netahala krémy. A hlavně já jsem byla člověk jako na tom trailu se musí zdát určitým způsobem pohodlý. Prostě když jde těch 30, 40, 50 denně, že jo, tak pak jako nemá tu sprchu, musí se rozdělat stan, ještě si uvařit, když mu zbydou skýly, že jo, ještě se teda najíst, potom když už se teda uvařil, rozbalit spacák a tyhle ty věci, takže to třeba trvá ještě hodinu, než člověk se vůbec dostane do pelechu. A já jsem si říkala, to když jako celý den jdu v těch jedných věcech, že jo, v poušti, což pak jako není úplně rybovka večer, jako si v tom lehnout, tak já jsem se chtěla rochnit v čistým. Takže jsem si brala jako oblečení na spaní a oblečení do města, aby mě to slušelo, že jo. Takže to bych si myslím jako asi vynechala. No a to bych doporučovala všem vynechat. To... Spousta lidí to chodí v jedných věcech a dá se to bez problému, takže troje nebo čtvero oblečení opravdu není potřeba. Mě by ještě zajímalo, co jsi jako dělala v průběhu té dlouhé cesty. Chápu, že když jsi šla třeba s někým v partě, tak jste si povídali, ale když jsi šla sama, tak hrozně moc dlouho. Co jsi dělala? Nebo na co jsi myslela? Co bylo takový typický? Já jsem z začátku opravdu šla většinou s klukama, takže jsme si povídali, že zjišťovali jsme věci o sobě, jestli se teda vezmeme nebo ne. A potom, když teda už jsme se rozhodli, že se nevezmeme, tak jsem byla teda sama a... Všichni opustili. Jo, no. A... Smutný. No, teď jak to slyším, tak rozhodla. No, ale pak vlastně postupem času jsem se začala bavit i se Stanem nebo s hikerskými hůlkama. Nevím, proč mě ta pravá přirostla k srdci, tu levou jsem nějak neměla ráda. Každopádně jsem si tu pravou vydržovala natolik, že jsem se jí každý den ptala, jak se má. A vlastně po těch 4 měsících jsem měla pocit, že mi odpovídá. Takže pak jsem se začala tak jako povídat, pak jsem se i zpívala, doufám, že mě nikdo neslyšel, protože já vůbec nemám žádný sluch. A začala jsem mi tancovat. Jak jsem mi ten baťoch odlehčila, tak jsem začala pařit normálně na tom trailu. A nebo jsem někdy šla v tichu a na tom trailu bylo kouzelný, že já jsem si myslela, jak jako spousta věcí si tam vyřeším a vysvětlím a po trailu vím, že jsem nevyřešila, nevysvětlila jsem si vůbec nic
ale že ty otázky, se kterými jsem vlastně na ten trail šla, tak že já už ty odpovědi vlastně ani vědět nechci, že mám ty otázky mnohem jako důležitější, jiný, a ty v téhle chvíli prostě lepší, že to kouzlo trailu je v tom, že člověk jako fakt zapomene na ty svoje takové trápení a nemusí ani přemýšlet, ten člověk tam nepřemýšlí, protože řeší jako jak přežít. Můžeš být konkrétní s těma otázkama, jako s čím jsi tam šla a jaký jsou tvoje otázky teď, jestli to není příliš intimní? Ne, není to, no je, ale odpovím. Já jsem tam hlavně šla s tím, že jsem si potřebovala ujasnit, prostě proč se ty problémy jakoby staly, ty zdravotní, jo? Co jsem třeba dělala špatně, co bych mohla udělat líp. Mě do toho ještě, jak se říká, když se tak nějak stane špatně. Když prostě, to je v pohodě. Když se podělá jedna věc, tak se podělají všechny věci, takže já jsem měla i v osobním životě tenkrát takový trochu neštěstí, bych řekla. A tady s těma věcma jsem se tam potřebovala trochu jako srovnat. A s tím jsem se srovnala, jako na všechno pomůže čas. Takže i ten čas mi tam pomůže, jsem byla fakt jako 5 měsíců. A já jsem tam měla fakt ty otázky takový, že jsem se i ptala proč a proč jsi mi rozkotala vztah a takovýhle ty věci. Což ty otázky vůbec nejsou důležitý, že jo. Teď pro mě, teď jo, se budu soustředit na to, abych splodila těch 15 dětí, který chci. A protože mi 27, tak bych měla urychleně asi začít. Mám takový pocit. Ne, teď mám spíš ty otázky, jak prostě si udržet to, co jsem na trailu získala, jak prostě každý den být spokojenější, spokojená, mít sama sebe ráda, že jo, protože v dnešní době to je docela problém, si myslím, spoustě lidí, i já jsem ten problém měla, protože ty zdravotní problémy, když má každý den člověk průjem 30krát denně, tak je docela těžký mít sám sebe rád, že jo. Takže jsem měla obrovský komplexy a jako ty moje otázky, ty jsou spíš prostě, jak to můžu i předávat dál těm lidem. Jo, tak to jsme rádi, že jsi tady. Já děkuji za pozvání. Máš ještě něco? No mě zajímá, jestli máš nějaký další plány právě, jak to předávat dál. Jednak o té cestě, ale i třeba to tvoje poznání. Já mám spoustu přednášek. Jsem za to hrozně vděčná, že ty lidi mi jako napsali sami, jestli bych přijela, což já samozřejmě přijedu. A spousta lidí se mě ptá na knížku. Já si myslím, že na tom jsem ještě trochu popovirus, jo, psychicky, protože já sice jsem ta novinářka, ale netroufám si ještě napsat tu knížku. To je taky 5 měsíců, kdy každý den jako řešíš přežití, to naprosto je stejný. U toho můžeš sedět na místě, ale jinak je to samý. Takže uvidíme, ale jako nějakou větší cestu neplánuju, protože jako nechci ten zážitek přebít něčím jiným, protože tím zážitkem žiju a budu žít ještě asi hodně dlouho. Takže zatím jako neplánuju, samozřejmě vylezu na Everest, ale ještě to má asi čas. Je něco, co ses jako naučila o světě díky té cestě? Já jsem tam potkala hodně Američanů na cestě a jsem strašně vděčná tomu, že já jsem poznala tu Ameriku ne jako z pohledu těch velkých měst jako New Yorku a tak, ale poznala jsem ji opravdu, když mi ti Američani jako otevřeli dveře do svých domů a já jsem poznala ty Američany trochu z jiné stránky, kdy jsem si sama třeba dělala i sama sobě výzkum ohledně jejich prezidenta, co na ní říkají a tak. A ptala jsem se i na názor jakoby, těch Američanů na Ameriku, na Evropu, takže o té Americe jsem získala dost, jako, si myslím, povědomí, protože jsem tam vlastně slavila i některé svátky, včetně Halloween. Takže myslím si, že jsem tam jako něco spoznala. Co si myslí o Americe, teda Američané? Teda konkrétně Američané ze západního pobřeží, což je úplně jiná sorta než Američané od jinut. Jo. Naprosto. A v čem? Přemýšlení. Hodně se to lišilo, no, protože jsem potkala i Američany od někud jinak. Takže někdo si myslel, že Amerika je samozřejmě ta nejlepší země, ale někdo si tam myslel, že prostě, nebo někdo mi říkal, že prostě ne, že většinou to byly lidi, kteří hodně cestovali. I třeba v Evropě, tak viděli třeba, jaký ty rezervy, ty mezery ta Amerika má a dokázali je prostě zhodnotit a dokázali je říct. Takže hodně se to lišilo a jsem hrozně ráda, že mi ty lidi otevřeli jako fakt dveře do těch svých domů. Já jsem viděla, jak třeba
žijou, jak obrovský mají lednice narvaný jídlem, jaký mají ty fotky, které já jsem vždycky viděla z těch amerických filmů, že ten tatínek s tou dcerou, že jaký je tam přesně mají. Že jsem vždycky měla sen, jako, že mě ti Američani svezou jako na tom autě, ale vzadu, že jak je tam ta korba. Tak se mi to splnilo a ono je to nelegální. Takže tam to bylo taky průšvih. Ale jsem hrozně ráda, že to povědomí a takové ty znalosti jsem získala ne ze z těch velkých měst, ale právě z těch malých vesniček, kdy ty lidi jako tam žijou trochu jinak. Okay. Já budu mít poslední dvě otázky, tak ještě si tady tam prostor lidi na něco. No, já bych se chtěla zeptat, jestli máš něco, co bys vzkázala lidem, co by to chtěli jít taky tady, ten trail. Ať to jdou. Je to... Pro mě to je naprosto jako životní zkušenost a já jsem hrozně vděčná, že tenhle můj sen mi změnil život a mění to životy, že jo, jako všechny asi velké věci v životě, co se stanou. A já vím, že ne každý si to může dovolit, že jo, protože ne každý se fakt může jít projít do Ameriky na půl roku, ale pokud tu šanci někdo má, tak ať jako rozhodně jde a ať neřeší, jestli to projde celý nebo ujde jenom pár kilometrů, protože ty zážitky prostě, ten zázrak se může stát na 5 kilometrech, že jo, a já hrozně ráda říkám, že já, když jsem se jako vzdala toho pohodlí, že jo, tak takového toho životního pohodlí, tak se začaly dít v mém životě zázraky. Takže ty zázraky se na trailu dějou a ten zázrak je jenom to, že ten Američan třeba, když jsem byla 14 dní mimo sprchu, mě vzal do auta, nebo že mi řekl, hele, vidím, jak vypadáš, pojď do sprchy, což mi se v Česku třeba nestalo. Že tak, bylo smutný. Takže pro mě byl zázrak fakt, že ty lidi mi otevřeli ty dveře do svých domů a že mi třeba uvařili večeři, že já jsem mohla kempovat v křoví jako u nich na zahradě. A ten zázrak byl takový, člověk se začne mnohem svážit maličkostí a je to fakt jako životní zkušenost, no. Takže hlavně, ať se toho nebojí, ale ať si to užijou. Když mnoho užívat, ten trail není jenom o užívání, že jo, tam ta bolest je, ať už fyzická i psychická, ale paradoxně ta bolest jako nejvíc posouvá dál. Tak jo, já tady mám poslední strašně náročnou filozofickou otázku, která je rozporná. Ale je to otázka, kterou dávám už dlouho úplně všem. A je to, kdyby se mělo vymazat všechno, co jsme teď nahráli, všechno, co jsi kdy napsala, dala rozhovory, dala přednášky, a měla bys možnost dělit světu jednu jedinou myšlenku, tak co by to bylo? A může to být naprostá drobnost a může to být něco jako obrovského, třeba že jsi objevila novýho boha. To je jedno, je to na tobě. Jenom ať jsou všichni hlavně zdraví a nejdůležitější je v tom životě, co jsem tak jako zjistila já, prostě věřit sami v sebe a mít sami sebe rádi a hledat sami sebe a hlavně v tom jako neustávat, protože je to práce na celý život a nejdůležitější asi, když člověk má rád sám sebe, protože jenom tak může mít rád sám, jako nejen sám sebe, ale i ostatní. Děkuji. Myslím, že to je docela hluboké. To je hustý. Děkuji. Kde ti lidi najdou, pokud chtějí vědět něco víc? Máš nějakou, nevím, nějaký blog, Facebook, co si tam můžou napsat případně? To jsem ještě zapomněla říct. Když by někdo chtěl ten trail jít, tak je hrozně důležitý se jakoby neuzavírat před těma lidma. Že já to vnímám i teď po návratu, že spousta lidí kouká do mobilu, neusmívají se. Prostě jsou zavřený a jestli můžu něco doporučit, tak je to, když ten člověk půjde na trail, odstřihnout se od internetu, odstřihnout se od sociálních sítí, od všeho. Já jsem byla opravdu jednou za čas na Skypeu s našima, aby věděli, že žiju, ale já jsem byla tak otevřená těm lidem a naučila jsem se tam být otevřená, že prostě ty lidi prostě za mnou přišli a začali se ptát, začali jsme se bavit a pak z toho vyšlo, že mi třeba pozvali na večeři a vyšlo z toho to, že já jsem získala přátelství, kdy za měsíc za mnou přijedou a já to se s nima vracím do Ameriky. Takže jenom se neuzavírat a tohle věc se snažím jako přinést i do normálního života sem, že prostě jenom úsměv prostě dokáže tomu dalšímu člověku tak zpříjemnit den. Viděla jsem to dneska, jsem se zakecala s takovým hrozně vitálním dědulou, kdy vlastně mi kecal půl hodiny, no.
metru. Ale bylo to strašně fajn a poznala jsem dalšího člověka, jeho názory a úplně jsem zapomněla na to, co se mě ptal. Jestli se ti lidi můžou na něco zeptat, jo, a přidat ti víc času na telefonu nebo počítači, až jim budeš odpovídat. Já se zajít na přednášku tím pádem, to bude úplně nejlepší. No, protože já fakt jako já jsem nepsala o tom blog, já nemám nic s těma fotky. Takže já fakt nemám nic a já mám tak nějakou Facebook, na který se umím přihlásit, takže určitě na Facebooku. A pak na přednáškách, já těch přednášek mám víc. Takže když si mě, myslím, na Facebooku najdou Monika Benešová a je tam v závorce Sleepy, protože to bylo moje trojméno, protože já opravdu jako usnu tam, kde můžu. Takže pokud jejich zprávu najdu, tak jim moc ráda odpovím. A určitě najdou i na Facebooku v událostech moje přednášky. Super. Tak jo, tak moc děkujeme, že jsi tady na nás udělala čas a držíme palce do všeho, co se bude dít dál. Tak já děkuji za pozvání, že jste se na mě ten čas udělali. A ještě mi neutíkejte. Je nejvyšší čas koupit svoje vstupenky na Slow Travel Festival, což můžete udělat nejlépe hned teď na webu slowtravelfestival.cz. Festival je hlavně pro ty z vás, kdo už máte něco nacestováno a chtěli byste se posunout o kus dál. Místo pár týdnů cestovat i mnoho měsíců. Čeká vás spousta praktických tipů, triků a osobních zkušeností, které vám v tom pomůžou. Dozvíte se, že například díky house sittingu můžete bydlet většinu času úplně zdarma, a to ještě často dost luxusně. Nebo třeba jaký to je žít a cestovat jako pouliční muzikant. Já vám přiblížím, jak z praktického hlediska funguje náš Travel Bible Team a jak i vy můžete budovat biznis, který jde řídit 100% na dálku. V programu najdete 10 vyladěných přednášek, několik workshopů, třeba jak na první pomoc na cestách a panelových diskuzí. Můžete se těšit na skvělé cestovatelské jídlo, výbornou kávu i čaj a hlavně afterparty, o které se bude ještě dlouho mluvit. Těším se na vás a připomínám, že vstupenky koupíte na slowtravelfestival.cz.